pátek 11. října tohoto roku byl do domácí péče propuštěn fotbalista Jakub Jugas, hráč první FK Příbram. Ten se v minulém týdnu podrobil v oblastní nemocnici Příbram operaci menisku kolena. Jakube, jak se to stalo, že jste se ocitl v příbramské nemocnici? Tak jelikož hraju tady za fotbalový klub v Příbrami a v úterý jsem se zranil, tak příbramská nemocnice byla jasná volba. A tak se to vlastně stalo. Už jste po operaci? Ano, včera jsem měl operaci a dneska už odcházím domů. Musíme divákům říct, jaký máte problém, proč jste vůbec byl operován? Měl jsem poraněný meniskus a mám postranní vazy poškozené, takže byla nutná operace. Jak jste spokojen s personálem oblastní nemocnice Příbrama, jak se vás starali lékaři a potažmo i sestřičky? Tak na to si nemůžu stěžovat, to byla paráda. Každý se mě usmíval, tak je to hnedka jednodušší v té nemocnici. Který z lékařů se o vás stará? Byl to doktor Višňa, tady vlastně primář oddělení ortopedie, takže jednoznačně nejlepší péče pro mě. Jak dlouho teď budete odpočívat a kdy se vrátíte na hřiště zase? Teďka budu mít 4-5 dní berle a mám 6 nebo 5 týdenní pauzu, takže na hřiště se vrátím až v lednu. Došlo k velké změně, změnil se trenér. Máte nějakou zkušenost s novým trenérem? Jo, měl jsem zkušenost 30 minut a pak jsem odkulhal pryč, takže zatím nevím, jak to vypadá moc s trenérem. Takže za 6-7 týdnů se můžeme těšit, že se Jakub Jugas opět objeví na hřišti první FK v Příbrami. Snad to bude i dřív, ale asi jo, bude to tak. Jakube, odkud jste přišel hrát do Příbramy? Přišel jsem z druholigového Zlína a šel jsem tady za účelem hlavně hrát ligu a taky dostat se do reprezentace. Tak přejeme brzké uzdravení a mějte se hezky. Děkuji moc za rozhovor.